potěšující. Pojď vrátit. No, já to musím jenom vyspět. Thank you.
Ide! Thank you.
žena. Jo, no. To pustíš doma. Klepne. To se na to dívaj, ty. Přímý přenos. Nemáš, jo, věci napřed. No, co jsem takhle, že lopatná. Jdu to zpátky! Pojďme se vedere, jestli už se. Jisa! Začeno! Pan to bude jsou poslední tam, jo? Mají pokyn zamknout, tak jsem to. Co rameno? Co je s ním? Co? Co jsi tady to za mě?